Ahoj kontrariáni, ministerstvo financí chystá další emisi státních dluhopisů pro běžné občany. Nové upisovací období začne už 24. srpna, to znamená zítra v pondělí. Pojďme se tedy rychle podívat na to, co už o nové emisi víme. V letošním prvním kole nabídlo ministerstvo financí 3 druhy dluhopisů republiky. Pětiletý fixní dluhopis, protiinflační dluhopis a také nový krátkodobý flexi bond. A právě flexi bond bude hlavní součástí srpnové nabídky. Jde o státní dluhopis se splatností pouhé 3 měsíce a v předchozí emisi nabízel úrok 3,75% ročně. To samo o sobě nemusí vypadat nějak mimořádně, má to ale jednu zásadní výhodu. Výnos ze státních dluhopisů republiky je pro fyzické osoby osvobozen od daně z příjmu. Pokud bychom tedy chtěli získat stejný čistý výnos na klasickém spořícím účtu, kde se úrok daní 15%, musela by banka nabídnout přibližně 4,4% ročně. A takových spořících účtů opravdu už dnes moc není, nebo troufám si říct, že už téměř žádný. Zajímavý je také samotný princip flexibondu. Po 3 měsících nemusíte peníze automaticky vybírat. Dluhopis se může převést do dalšího 3měsíčního období, nebo té emise, která už ale bude mít úrok stanovený podle aktuálních podmínek na trhu. Takže něco jako státní alternativa ke krátkodobému termínovanému vkladu. A teď bych chtěl říct to nejdůležitější. Nové upisovací období teda začíná zítra a potvrdá pouze do 4. října 2026. Ministerstvo financí zatím nezveřejnilo úrokovou sazbu. Natáčím to v pátek, tak pokud se mýlím, tak aspoň víte. A tu bychom se měli dozvědět teda nejpozději v den zahájení úpisu, teda v pondělí. Čistě teoreticky, pokud by se sazba opět pohybovala kolem 3,75% ročně, může být Flexibon vzhledem k nulovému zdanění zajímavou konkurencí spořících účtů a termínových vkladů. Určitě by to bylo lepší než to, co mám aktuálně v bance já, takže to může být velmi, velmi zajímavé. A ještě jedna důležitá informace na závěr. Ministerstvo financí plánuje v letošním roce ještě další upisovací období, ve kterém by se měla nabídka státních dluhopisů pro občany opět rozšířit. Takže pokud vás to zajímá, jaký úrok stát v pondělí nabídne, tak dejte odběr a můžeme se na to společně zase podívat a podívat se na to, jestli se to skutečně vyplatí nebo nevyplatí. Děkuji moc za pozornost a hezkou neděli. Ahoj.